Zdravím vás, milí přátelé knižního banketu a audioknih zvláště. Je tady únor, takže to je nejvyšší čas podívat se na to, co jsem poslouchala v prosinci, že jo? To je přece logický. No, každopádně, než se vrhneme na lednové vrepapy, tak si prostě dáme takovou rychlou rekapitulaci ještě z prosince, a to audioknižní, a to z toho důvodu, že mám už dávno natočené další video, ale chtěla jsem nejdřív vám říct, jaký byl můj prosinec v audioknihách. Ty audioknihy jsou tam jenom tři, takže doufám, že celé tohle video nebude příliš dlouhé. A o to víc se potom můžeme těšit na to lednové video audioknižní, protože tam mám fakt peckovní kousky. Já jsem rok začala normálními lidmi od Sally Rooney, což je teda teďka hit i díky seriálu na HBO. Mám tam Běžkyni, což je Peter May, Rozpojené státy, které běžely v Českém rozhlasu. Ale teď se podíváme na ten prosinec, který jsem začala audioknihou Pátá oběť, která patří do série Sam Porter, je to tedy druhý díl. A já jsem tuhletu audioknižku měla k recenzi od Naposlech a sama jsem si ji vyžádala z toho důvodu, že mě ten první díl, což byla Čtvrtá opice, strašně bavil. Jedná se tedy o vyšetřování detektiva jménem Sam Porter, tak nějak jako asi logicky. A ta první kniha končí takovým cliffhangerem, ve kterém vlastně ten vrah čtyř opic, zvaný též opičák, tomu detektivovi takovým zvláštním podvodem utíká. A tím pádem i v této druhé knize se může Sam Porter věnovat hledání právě tohoto svého oblíbence. Inu, mě ta knížka strašně nebavila. Bylo to pro mě zklamání právě po tom, jak skvělý byl ten první díl. A jde o to, že ten autor tam vymyslel strašně moc takových zapletených a divných až jako klišujících postupů, včetně toho, že propustí nuceně detektiva z vyšetřování prostě na nucenou dovolenou, a mně tohle to připadá už vlastně jako tak strašně častá věc, že už je to prostě kliše. Další takovou poměrně nevýhodou této knihy, i když z hlediska tedy prodejů je to asi výhoda, končí strašně otevřeným cliffhangerem, ale jako opravdu hrozným cliffhangerem až takového řádu, že jsem si myslela, že mi došla baterka v mobilu nebo něco podobného. Prostě je potřeba tuhletu knížku buď číst, anebo poslouchat s tím, že už máte po ruce ten další díl, protože jinak je to na palici. No. Ta knížka má dva vypravěče. Jedním je Vasil Fridrich a druhým Kajetan Písařovic. A já jsem se nejdřív bála, že tam Kajetan Písařovic nebude, protože, nebo jenom velmi málo v nějakých ukázkách z té minulé knížky, kdy tam se jednalo o jakýsi deník. A všechny části, které jsou vyprávěné ať už z pohledu detektiva, anebo těch obětí, tak čte Vasil Fridrich, ale ty části, které byly z pohledu vraha, respektive jakoby předčítány z jeho deníku, tak ty čte právě Kajetan Písařovic. A v té jedničce to bylo úplně perfektní a v té dvojce prostě hrozně dlouho nebyl. Naštěstí potom se najde další jakýsi deník tohoto opičího vraha, takže Kajetan tam má další úžasnou roli a mě se v tomhle tom strašně moc líbil. Což ovšem nemůžu říct o Vasilu Fridrichovi. Nevím, jestli je to přímo autor, anebo jestli to způsobil překladatel, ale ta knížka používá strašně dlouhá souvětí a ten Vasil Fridrich čte sám o sobě velmi pomalu a on ty věty neudrží pohromadě. K čemu bych vám to přirovnala? Prostě děláte čárky ve větách tam, kde nejsou, a mě to vadí. Protože je to pořád trénovaný vypravěč, čte to z listu, takže má možnost se na to připravit, má možnost se podívat, jak ta věta bude dlouhá, a z toho důvodu ta věta prostě má jít jakoby v celém jednom oblouku a ne ho takhle na několikrát stříhat. Tohle to mě se nelíbí, na to já jsem fakt jako hodně citlivá. Takže já v současné chvíli vám ani nedokážu říct, jestli další díl, řekněme závěr této trilogie, jestli do něj půjdu. Já to nevím. Myslím si, že ne, ale třeba názor změním. Nechci na to úplně přísahat, protože prostě ten Kajetan Písařovic je pro mě tak silným lákadlem, že bych to možná kvůli němu i zkousla. Moje druhá kniha je opět na neúplně takové pochvalné vlně, ale já jsem potřebovala dokončit audioknižní výzvu Audiolibrixu, takže jsem si dala Stopařova průvodce galaxií jedničku, kterou načetl Vojtěch Dyk. Já jsem tu audioknihu zkoušela poslouchat už někdy v minulosti a prostě to nešlo. Ta kniha je potěuchlá, o tom žádná, prostě pořád je to Douglas Adams a tak vůbec. Ale mě prostě Dykovo přehrávání
nevyhovuje až natolik, že já jsem opravdu při prvním pokusu před pár lety tu knihu zahodila. S tím, že už jako nikdy víc. Jenomže teď nedávno vyšlo Stopařů v průvodce galaxií 2 a tu čte Vojta Kotek. A ten je o poznání civilnější a ta knížka by mohla být poslouchatelná, takže já jsem vzala tedy Stopařova průvodce galaxií 1 a řekla jsem si, že to prostě nějak zkusím přežít a podařilo se, prokousala jsem se až nakonec. Co mi na Dickově přehrávání vadí, je to, že on pro Forda prefekta nasadí takový zvláštní způsob projevu, který opravdu nápadně připomíná opilost. A v podstatě ten Ford celou dobu mluví jako opilec. A je to hrozný. To též vrchní vogon, takový ten s tou fretnou chrochtobuzností, so svými žvakstopům, který porováž se plzné v čele a tak dále. Z nějakého důvodu, já nevím jak vy, ale já tohohle toho vrchního vogona mám zafixovaného z toho filmu, kde to byla prostě taková to obří rozplyslá hrouda čehosi. A vlastně ten hlas, který mu dal ten Vojta Dick, tak spíš připomíná jako drag queen, než obří hroudu čehosi. Prostě mi k němu absolutně nesedí a když tímhle tím zvláštním způsobem excitovaným hlasem čte poměrně jako značnou pasáž, kde se tedy v vogoně vyskytují, tak opět hrůza. Zafot, Bibelbrod, ten má zase takový jako moravsko, nevím, možná brněnský přízvuk. Tam to bylo naopak celkem vtipný, jako prostě celkově tohleto provedení mi nesedlo. Nicméně kniha je fajn a já se prostě těším na to, že si letos poslechnu to pokračování, které tady čte už naštěstí někdo jiný. No a tou třetí knihou, do které jsem se pustila, tak byly Praskliny od Kláry Vlasákové. Ty čte Tereza Dočkalová a je celkem vtipný, že hned další knihu, kterou jsem poslouchala, tak jsou právě normální lidi, které taky čte Tereza Dočkalová. Takže jsem měla takový přelom roku s Terezou Dočkalovou. Do Prasklin jsem se pustila zejména z toho důvodu, že já jsem někdy, myslím si, že to bylo v listopadu nebo maximálně koncem října, natáčela video právě s Klárou Vlasákovou pro Městskou knihovnu v Praze, ve kterém Klára čte úryvky z této své vlastní knihy. Nechám vám tady někde nahoře odkaz, abyste se na to taky mohli podívat. A mě právě tady ta Klářina produkce zvykla k tomu, že jsem si říkala, jo, já si ty Praskliny fakt chci poslechnout. Takže jsem se do nich pustila a musím říct, že mě to jako fakt dost bavilo. I když to, jak to čte sama Klára Vlasáková, ty pasáže s šéfkou jakéhosi oddělení, ze kterého tady jeden z těch protagonistů dostane vyhazov, tak vlastně bylo jako přesnější, prostě protože to ta autorka čte sama takovým způsobem, jak si tu svoji vedoucí oddělení představuje. Takže tohle musím říct, že jediné bylo možná lepší přímo od Kláry, ale jinak tedy je Tereza samozřejmě perfektní vypravička. No a celá ta kniha je strašně zvláštní. Já nevím moc, jak bych ji popsala. Mě na jednu stranu bavila, na druhou si nejsem jistá, jestli jsem ji úplně pochopila. Je perfektní na to přivodit si takovou jako depresi. Buď to tedy, pokud máte takové, řekněme, zvláštní stavy vlastní mysli, tak buď to se té knize radši vyhněte. A nebo si ji naopak pustíte, abyste si mohli užívat tu depku s těmi postavami. Těch postav je tam relativně hodně, ale kupodivu to ničemu nevadí, protože vytváří takovou zajímavou mozaiku osudů, které do sebe víceméně zapadají. Vlastně tu premisu asi znáte, prostě někde na zemi se objeví jakási koule, nikdo moc neví, co se děje a kolem ní se začnou dít hrozně divné věci a lidi se divně chovají. A vlastně připomíná to trošku takovou jako postapokalyptickou vizi, ale bez té apokalypsy. Neumím to fakt popsat, ta knížka je hrozně, hrozně zvláštní. Takže pokud máte rádi, řekněme, netypické čtenářské nebo tedy posluchačské zážitky, tak vám knížku Kláry Vlasákové načtenou Terezou Dočkalovou rozhodně doporučuju. Tuhle vydává Tembr a neměla jsem jít žádné recenzi, prostě jsem si ji koupila, myslím si, že v nějaké slevě narozeninové akci Audiolibrixu nebo něčem podobném, prostě tuhle knihu jsem si poslechnout fakt chtěla, protože prostě se o tom mluví a protože Tereza Dočkalová, takže za mě určitě jo. A o těch normálních lidech si řekneme něco zase v příštím videu. Takže vám děkuju. A určitě mi zachovejte přízeň, pokud máte rádi audioknihy a pokud třeba do nich teprve pronikáte, tak určitě nezapomeňte dát like, odběr a těšit se na další video spolu se mnou. Jak jsem říkala, už jedno mám připravené, co se tedy týká papírových knih, takže další video bude brzy. Mějte se krásně, ahoj!